Tak kdo nám řekne, jak se jmenujete, aby jsme věděli, čí jste? Ty jsi František, já jsem Katka, ahoj. A já jsem Jana, ahoj. Ty jsi Tereska, to je Jana. Ahoj Teresko. Běla? Mila, no to je krásný jméno, tebe známe. Tebe známe. Ahoj, Aničko. Ahoj. Tady máme Lukáška, jak se jmenuješ ty? Maty. Ahoj, já jsem Jana. Chceš tak mít nějakou Katka. Přestívku? Lukášek, nechceš bejt? Dobře, tak ti budeme říkat jak? Lukáš. Tak jo. Lukáš. Myslím, že chci dostat úplně. Tady máme. Nelinku, Větušku, Filipa, Emička, to je taky krásný jméno. Minuška. To je krásný. A tady máme větší? Já jsem Katka. Já jsem Anička. Ahoj. Ahoj. Ahoj Báro, tak se jmenuje Segra, to je super. Bude vám vadit, když si na chvilku sedneme, když s vám budeme mluvit, abychom byli blíž k vám takhle? Pojď si sednout, Janí. Ta se sedí. A ty se jmenuješ jak? Minuška. Ne, tamto jak se sedí úplně u maminky. Eliška. Eliška. A... Takový krásný jméno. My jsme se s váma dneska... A Maxík. Ahoj. Běž, no. Tam za Kačku. No. Tam běž. Tam. A tak chcete ještě něco víc postavit, že bychom se koukli na to, co se všechno dá postavit z kostek? Co vy tam stavíte? Hrad. Perfektní. A co jsou ty velký, co jsou ty velký vysoký věci? To jsou tohle. No. Dveře. No to je bezvadný. Tak tady máš ještě další. Nechcete jim pomoct, Aničko? Schválně si vemte každý kostku. Počkej, holkám, tady taky musíme něco dát. Vy jste byli kreativní v každém věku. Já a holky taky. Doufám, že nemáte velký barevný preference. Hele, a jak víš, co kam patří? Jak to víš, co kam patří? Víš to? Víš to, viď? Jak se to stane, že to víš? To je věc, viď? Představ si, Jano, že ona ví, co kam patří. To je úplně neuvěřitelný. A vy ostatní taky víte, co kam patří, když to stavíte? Ne. A jak to, že vám to stojí, když to nevíte, kam to patří? Teda vám stojí. Vy o tom asi moc přemýšlíte, holky. Jo, vy děláte... Jo, aha. Nám to nevyšlo trošku. To je nápis. Akorát mám problém s tím nápisem. Ale jo, dost kostiček, dostaneme kostičky. Tak počkej. Když potřebujeme zdroj, řekneme si o zdroj. No, super. Tak jsem si myslela, že se nezapojili a oni zapojili úplně jinou fantazii. My víc kostek nemáme. No, jsem viděla někde. My půjdeme pak na Instagram, i když to už je pro vás moc taky starý médium, to je jasný. Na TikToku někde. Jo? Tak můžeme si popovídat o tom, co jste postavili? Tak kdo mi řekne, kdo ví, jak ty kostky do sebe zapadají? Ví někdo, že ty kostky do sebe zapadají? A nebo nikdo neví, jak to funguje? Já jo.
Ty to víš? A vy ostatní nevíte, že ty, jak ty kostky do sebe zapadají? Já jo. Víte, kdo to ještě ví? Víš, jak se to staví? Když máš před sebou věž? Takhle. Tak víš. Super. No, výborně. Víš to taky? A nebo jsi to jenom odhadla a dala to dohromady? Musel vám to někdo říkat? Ne. Já mám doma Pepu prasátko. A ona tě naučila stavět kostky? No. Pepu prasátko Lego. A to jsou kostky, že jo? Takže na tom trénuješ. Ale a všimli jste si, že někdy úplně přesně víme, co máme dělat a nemusíme o tom moc přemýšlet? Všimli jste si toho, jak je tohle možný? A dělá vám to radost, když si hrajete? Co vám ještě dělá radost? Když jsem v bike parku na kole. Pozor, dej mi high five. To je dost dobrá hra. Já když na zahradě stavím bike park. No počkej, a to se nebojíš u toho zároveň? Ne, nebojím. Ani když skáčeš ne. na tom kole, tak ne. se vůbec nebojíš? Ne. Je to jenom dobrý pocit? Jo. A kde ten pocit cítíš? Když skočím. A kde ho na těle cítíš? V rukách spíš. Wow. A vy ostatní co děláte, abyste měli radost? Co děláte nejradši? Co děláte nejradši? Malujeme si. Hrajeme si. Hrajeme si, no. To úplně chápu. Jezdíme na kole. A já už vím. Aspoň mít víc kamarádů. Víc kamoši mají dobrý, ne? Holky, co vy? Lepší je kamarád. Oh, já nevím, já asi nejradši jezdím na motorce. Dobrý. OK, tak já to asi budu muset teď synovi povolit taky. A co ty? Já dělám atletiku. Atletiku? To je super pocit, ne? A soutěžíš? A vyhráváš? No, my jako v týmu spíš soutěžíme. A je to dobrý pocit, i když vyhrajete, nebo když nevyhrajete? Jo. Je to furt dobrý pocit? Jo. Děláš ji pořád stejně ráda? Jo. A co ty? No, já spíš jsem jako hudebně založená. Já hraju na kytaru, chodím na zpěv a chci chodit na klávesy, takže spíš jako koncerty a tak. Wow, takže příští divadlo děláme pro tebe. No. My tady máme odpoledne představení u vás v divadle, tak jestli příští budeme vyprodávat tvoje divadlo? No, to nevím, to uvidíme. Mm-hmm. Ty bylo super, ne? Docela, jo. A když hraješ na něco, tak ti to dělá radost? Cítíš se u toho dobře? A kdy se necítíme dobře? Když nemáme kamarády třeba. Když nemáme kamarády třeba, to je pravda. Vůbec. Vůbec, když nejsou kamarády. A nebo když spadnu na kole. No na to jsem se právě ptala, tyjo. Když skáčeš, tak pak padáš, viď? Ale ne moc. Tak to je dobrý. Naštěstí mám nový gumy na kole. Možná ještě by to chtělo gumu sem ne. a sem a sem. Co? Když ti na to spadneš, aby ne. jsi zase odrazil? Ne. Ne? Ne. A máš chraniče, aby to nebylo? Jo, mám. Emi. Ale moc se nepoužívám. Já taky, ale nepoužívám chraniče jenom na brusle. Tak ještě, tak nám řekněte, co ještě se musí stát, aby jsme měli nepříjemný pocit. Hodně věcí, že? Třeba když se nikdy něco stalo. A co? Narazil jsem do dalšího kola a odřel jsem si nos. Mhm. A ještě jsi si dneska ukousnul kus prstu, viď? Teda jo. Dávali jsme na to náplast před chvílí. To, a bylo to příjemné, když to ukousnul? Ne. Ne. Kde si myslíte, že pocity se v nás berou? To, že se cítíme dobře, nebo že se cítíme špatně? To, že jsme nadšený z toho, že máme hračky, anebo když nám je někdo vezme a cítíme se špatně? Jo. Jak se to může stát tady v nás, že to najednou není příjemný? Kde to cítíte? Tady, tady, tady? Ty to cítíš v rukou, když jsi šťastný, to víme. Co ten zbytek? Je tady. Mhm.
Mně se vždycky, když je mi špatně, tak se mi to tady takhle jako stáhne. A je mi špatně. A špatně se mi dejchá. Nebo mě bolí bříško. Co vás? Když provedeš něco, maminka nadává. Ve srdci. V srdci? No. A na to miminko někdo. Kde miminko se, na jaká to nemohla nikdo nadechnout, tak mu to maminko do nemocnice. Beuška se nemohla nadechnout a taky vzala maminka do nemocnice. A přespala tam. Přespala tam. I maminka. Pečkala tam. Pečkala tam. Bylo by to dobrý, kdyby teď už jsme se cítili všichni jenom dobře? Jo. Jo? Že už by to nebylo žádný, že se něčeho bojíme? Ne. Ne. A když se bojíme, tak je to špatný pocit? Jo? Jo. Tady to bolí. Nikdy s mým bráchou něco viděli. V lese. Jsme byli u lesa. Mhm. A bylo to dobrý nebo ne? Strašidelný. Strašidelný, ale strašidelný někdy je taky fajn. Ne, to ne. My jsme viděli dvě červené oči. Teda dvě červené tečky. Jaký to bylo? Dvě červené oči nebo tečky? To bylo tečky. Mhm. A myslela jsi, že to jsou oči? Myslela jsem, že to je vlk. Že to je vlk? Ale vlk nemá kulatý oči. Červený oči. A vlk nemá červený oči. Někdy může mít. Hala, a jaký to bylo? Strašidelný. A pak jsme rychle odjeli na kopičce. Perfektní. Taky se vám stává, že když máte, že vám není dobře, že máte chuť tam odsaď ujet? Utíct? Já občas taky. Ne. Já občas ne, dobrý. Když se necítím dobře, tak vy většinou na nějaký apce, že jo? Tak jedeme doprava nebo doleva nějakým směrem pryč od toho. A ty neutíkáš, když je ti blbě? Ne. Ne, zůstáváš. Super. A co uděláš pro to, aby ti bylo líp? To je výborný nápad. Mě to teda taky zabírá. A já to dělám, když mi je špatně. A já, když mi je špatně, tak ty jdu jehnout. Výborně. A já vždycky zacvičím. Já se vždycky jdu zacvičit. Ty si jdeš zacvičit. Zase dělat něco, co ti dělá radost, že jo? No, ale když... Ale nejradši bych utekl, když mi pustí ryba z prutu. Když tě pustí ryba z prutu? No. Jakože uteče, když rybaříš. Ne, já uteču nejradši, když je velká štíka třeba. Jo, takhle, že z ní máš strach. Ne, že jsem naštvaný, takže bych nejradši utekl. Aha. Hala, a co to znamená? Proč naštvaný nebo co? Co to znamená, jakože, když je na tom prutu velká štika, jakože tě to nutí utíct? Ne, ale že když pustí, že když tady vylíkne háček... Jo, když uteče z toho prutu a ty ji nechytíš, ty ji nemůžeš vytáhnout. Tak jsi naštvaný. A kde jsi naštvaný? Kde to máš, když jsi naštvaný, protože ti uteče? Cítíš to někde? V nohách. V noha, ale ty máš fantastický tělo. Že se mi klepou nohy. No, jo. Ale mně se to stává občas taky, že se mi klepou nohy. Protože jakoby nevím, co je, ale klepou se mi nohy. Že nevím. Hele, a jde jsem to zastavit? Rád. No, jenom když na tu rybu přestanu myslet. Komu se ještě stane, že se to zastaví, když na to přestanou myslet? Aničce. Protože já mám trošku blbý tělo. Hele, tak já vám něco řeknu, jo. Protože já v těle říkám, že ať nemluvím a pořád stejně. Ano, proč tam stojí? Takže pořád se stojí. Hele, ale ty jsi říkal o těch očích, v tom asi, mě se to teda líbilo, protože já bych se lekla. A já bych vzala nohy na ramena a utekla bych.
myslíš na to ještě teď? Pořád? Jo, a pořád si mě moc... A já, kdybyte mě... A pořád, jakože se to nikdy nezastaví? A já, kdybyte mě... Povídej, jenom zbu další děti. Jo, pojďte k nám. Nechcete? Tak to nevadí. Hele, já vám něco řeknu o mně a o Janě, jo? My říkáme všem pravdu, i dětem, i dospělým. A zjistili jsme jednu zásadní věc. Chcete, abychom se s vámi o to podělili? Jo. A co? My jsme přišli na to, že pocit, který cítíme, to jestli nám špatně nebo dobře, když se nám něco děje, tak je jenom odrazem toho, je to obrázek toho, na co zrovna myslíme v tu chvíli. A ty jsi to řekl před chvíli. Hmm. Viď? Že když chceš, aby ti bylo líp, tak začneš myslet na něco jiného. Ne, přestanu na to myslet. Pecka. Jak to uděláš, že na to přestaneš myslet? Že mě napadne něco jiného. A máme návod na život. Skvělý. Takže tak. Se kvůli tomu nemusíme dlouho trápit, že nám utekla ryba z háčku. Stalo se vám někdy, že jste se na někoho rozlobili a bylo vám opravdu špatně? Stává se vám to? Jo? To nejde, mě taky. Mně se to taky stává. To se taky stává. Mně taky. A co s tím máme dělat? Jak bychom se měli chovat vůči sobě navzájem, abychom se takhle blbě necítili? Protože když si pořád budeme říkat, že to je něco, o čem přemýšlím, tak to je moc složitý. To nechceme vědět. Co kdybychom vždycky zkusili dělat to, abychom se cítili tady dobře? Myslíte si, že by to šlo? Ne. Já si taky myslím, že to nepůjde vždycky. A myslíte si, že je důvod se nějak znepokojovat tím, když se necítíme dobře? Musíme z toho být ještě víc nešťastný, nebo prostě jenom jdeme a přestaneme na to myslet? Mně to pomáhá, když na to přestanu myslet. Takže už víme, jak to všichni budeme dělat, jo? Já mám trošku nepamatuji. A můžem to dělat? Povídej o tom. Co myslíte, můžem to udělat? A co? Že na něco přestaneme myslet? Ale já to vždycky zapomenu pak. No tak to je dobrý, jako. Jo, a jak to děláte, že na to zapomenete? Já ani nevím. To neříkej. Já myslím, že si to jenom myslíš, ale že určitě bude chytrá. No ale teďkom bude mít na sobě kostičky vytlačený. Tak a ještě jsem vám chtěla ukázat jedno kouzlo. No, já nevím, jestli se mi povede. Musíme to vyzkoušet, jo? Schválně. Jestli to, co udělám, bude bez chyby nebo s chybou, jo? Se klapou úplně ruce z vás. Tak co? Byla tam chyba? Ne. To je skvělý. A kdo si to teď vyzkouší a zjistíme, jestli on to udělá? A pak já. A pak já. Já jsem po tobě. Já jsem jiný. Mhm, to mi přišlo dost dobrý. Chyba. No, chyba? Byla to chyba? Jo. Tak počkej, jo. Můžeme to zastavit na chvilku? Může to na chvilku zastavit? Ne. Jak to víme, že to chyba? Že se to zastavila. Zastavilo se to? A dáte kol.
A to je chyba, když se to zastaví samo? Není. Já tak, no, já bych měla nápad, jo? Ty, když to teďkom pošleš znova, tak řekni mi, než to pošleš, co chceš, aby se stalo? Aby to jezdilo. Tak, uvidíme. A předtím jsi to taky chtěla, aby to jezdilo? Můžeme to nějak ovlivnit, aby to jezdilo? Teďka já. Můžeme? Ty jsi to tam poslala vždycky stejně. Pak já. Dělala jsi to s tím, že chceš, aby to dopadlo dobře? Já. Tak skvělý. Předtím jsi to taky dělala. Jsem to taky dělala, tak. Ještě Lukáš. Šupst. Teď já. Mhm. Teď? Říká teď. Perfektní. Nebo myslíš, že to bylo s chybou nebo bez chyby? Dobrý, bez chyby. Tak kdo ještě? Já. Výborně. Tak šupst. Skvělý. Ano, zlatíčko. Šupst. Ještě já. Tak vyzkoušet. Jsi to vyzkoušet? Chcete si to taky vyzkoušet, Aničko? Jenom se ptám, abychom vás nevynechali. Myslíš, že to bylo dobrý? Krása. Ano, ano. Chcete si taky vyzkoušet, holky? Já asi ne. Ne, schválně jako jo. Co dělám teď? Co dělám teď? Držím to. Jo? Co dělám teď? Položíš to. A co dělám teď? Pouštíš to. A co se stalo? Zastavila se to. Chyba teď se stalo. Jak můžeme říct, že to byla chyba? Protože se to zastavilo. Ale když se to zastavilo samo, já jsem teď nic jako nedělala pro to, aby se to zastavilo. Jak můžeme říct, že to chyba? Podle mě chyby nejsou. Co si o tom myslíš, Jani? Já si myslím, že spoustu lidí si to myslí, jako že chyby jsou. No. Že je s nima něco v nepořádku. Viď? Ale teď já teď chybu nedělám, ale co jste řekli, že to byla chyba? Ale to už je pryč? Nebo když teď to začnu dělat, tak říkám, bude to chyba? Ne. Ne. Já říkám, hurá, jedem. Jo? Jo. Teď říkám, hurá, jedem. A víte o tom, že ta první jízda už vůbec není? Jo. Protože to už se stalo. To už je pryč. Co se děje teďkon? Teď jsem tleskla, už to není. Ne. Schválně, jestli zkusíte říct teď, když tlesknu teď. Teď. Vy jste skvělý. Takový klub Jedi. Mě by zajímalo, jestli to tam vidíte, že ty řekneš, to byla chyba, ale ono už to neexistuje. Viď? Vidíš to tam? Jo. Jo? A ty? Vidíš to tam, že už to neexistuje? Jo? A vy? Já trošku mluvím jako víc dětsky, jo? Tak to neberte osobně, ale... My, když něco děláme, tak to děláme teď, hned. Je to tak? Jo. A pak někdo řekne, to byla chyba. A my si řekneme, jak to? My jsme to dělali, jak nejlíp jsme mohli. Všichni z nás, viď? Tobě se to taky nepovedlo, ale dělala jsi to tak nejlíp, jak jsi mohla, viď? Úplně stejně jako ostatní. A díky tomu chyby neexistují. Je to prostě jenom něco, co jsme si zkusili. Chcete to ještě víc vyzkoušet? Já. Pojďte, budu já. A já po tobě. A pak já. A pak já. Tak další. Já budu po tobě. Já budu hrála. Můžeš. Můžu se o tebe napít. A teďka hraješ tebě tu. Vnímáte to, jak je to někdy složitý, že ve škole nám řeknou, že děláme něco špatně, že je něco chyba. A
přitom my do toho jdeme úplně jako s tím, že my nechceme přece udělat, že my neděláme záměrně chybu, nebo máte pocit, že někdo dělá záměrně chybu? Mně to přijde hrozně zvláštní, že je to jakoby hodnocený, že jsme udělali něco špatně. Přitom nikdo to nechce dělat, že jo, špatně. Je pravda, že moje pětiletá Neteřinka mi jako říká, že chce dělat všechno špatně, ale i tak to udělá tak nejlíp, jak může, aby dostala pochvalu. A pak se to všechno vyhodnocí. Není to v té škole jako někdy překážka k tomu, abyste se jako posunuli dál? Do jaký třídy chodíte? Do 8. Že jo? To jsem si myslela. Do 8. Já mám syna, co teď jde do 9. Takže jsem tak jako odhadovala, že jste stejného věku. Mně to přijde totiž hrozně zvláštní, že my prostě... My jsme samozřejmě zvyklí už od malička, že nás rodiče učí, jako, co je správně, co je špatně, tak aby jsme si jako neuřízli ruce, nevletěli pod první auto, to chápu, že to je správně. Ale pak v určitým věku my začneme to srovnávat sami v hlavě. Děláte to taky, že něco děláš a říkáš si, tyjo, udělala jsem to dobře, udělala jsem to špatně, nebo udělala jsem to stejně dobře jako ty, nebo udělala jsem to tak dobře, jak se ode mě očekává, bude to chyba, nebude to chyba. Ale nejdeme do toho, ne, s tím, nebo jo? Teď udělám chybu. Pro nás je to jako hrozně důležitý, aby u těch menších dětí je to celkem jako běžný, že oni to jak nechají prostě okamžitě jít, ale čím víc stárneme, jako čím jsme starší, u nás je to ještě horší než u vás, tím jsem si jako 100% jistá, že začneme se jakoby zaobírat tím, jestli zapadáme do toho, jak by to mělo vypadat, jestli splníme všechna očekávání. A přitom očekávání jako takový vůbec není věc, kterou bychom věděli, jak má vypadat, že jo? Jak já uvidím někomu do hlavy, jak on to přesně do detailu chce. Tak do toho. Možná vám seberou i vaše kostičky. Tak já jsem jenom vám chtěla říct trošku jako dospělejším jazyce, že opravdu jako to, co cítíme, je jako druhá mince toho, co se nám děje v hlavě. Ale my to nemusíme furt analyzovat, abychom se někam dostali. My nemusíme si furt říkat, mám se cítit dobře, měla bych mít jiný myšlenky. Tak jako jsme se ptali, jo. My jenom se můžeme řídit tím, jestli se zrovna cítíme dobře nebo špatně. A někdy je to strašně zvláštní, jako, že vlastně se nemůžeme rozhodnout. I v takovýchhle těch extrémních věcech, nebo na té motorce to taky musí být, že člověk vlastně neví, jestli je to... Ale pořád je to takový smíšený pocit, ne? Že to je jakoby dobře vzrušující, ale i špatně vzrušující, protože nevíš, jestli slítneš, nebo jestli do někoho nenabouráš a zároveň je to takový jako teď žiju, ne? Jo, je to dobrý. A jako my nemusíme dělat nic jiného, než když se cítíme blbě, tak si říct, aha, tak teď asi jako na něco blbýho myslím. A vůbec se v tom nemusíme jako hrabat. Protože my se s Janou setkáváme s mnoha speciálně holčičkama, jako tady v tom věku od 11 do 19, který mají pocit, že to, jak se cítí, jako není správně. Protože jsme zvyklí to furt vyhodnocovat. A my právě jsme se rozhodli dělat takovýhle program pro to, aby se to tak často nedělo. Abyste se cítili jako fajn.
A nebo prostě v pohodě s tím, že jednou se cítím blbě a jednou špatně, jednou dobře. Ale je to jenom díky tomu, že zrovna mě napadá něco dobrýho, nebo mě napadá zrovna něco opačného. Není potřeba s tím jako nic dělat, jo. Ono to odejde samo. Zní to jako něco, co vám jako dává smysl? Jo? Jo. To je super. Je hrozně zvláštní, že... já jsem teď mluvila jako s hodně dětma vašeho věku, nebo malýma dospělýma. Už jste malý dospělý, už to vidím doma. Můj Dan je vyšší než já. Ale není to pro vás matoucí v tom, čem se jako teď pohybujete, protože půjdete za chvilku do devítky, budete si vybírat, kam půjdete dál, že jo? Co se po vás jako chce, není to někdy pro vás matoucí, že jako se po vás chce tolik věcí a vy zároveň máte taky nějaký vlastní sny? Mm-hmm. Takže nás pak čeká jenom ta maturita, ale pořád je to takový, jako, že strašně lidí od vás jako něco očekává, protože když někomu řeknete, že chodíte na ten osmiletej gym, tak oni jsou strašně jako toho moc očekávají, že jste jako strašně chytrý, nebo že budete strašně vzdělaný, ale jako, já si spíš myslím, že nemusí to být jako, že jste chytrý, ale spíš o tom, jako, jestli umíte jakoby přemýšlet a pracovat s těma věcma, ale oni hned jako očekávají, že vlastně máte strašně velký IQ a všechno dokážete vyřešit, což jako to je taky jako blbý, pak hrozně lidi mají narážky na to, což to je taky docela nepříjemný. A Ne. A ještě ne. Máme kostra. A na to nejvíc přijde. Ne, já tomu úplně rozumím. Okay. Je tak lekla, že si máme. To, co jsem si všimla, že nám pomáhá. Ale vy mě tak zásobujete takovýma historkama, že já že někdo prostě vymyslel, kdybych tomu věřila. Jak mají věci fungovat, aby to šlo jako nám všem ve společnosti líp. Takže někdo vymyslel systém toho, jak má fungovat škola. Někdo vymyslel systém toho, jak se mají platit daně, na čemuž přechází nějaká práce, že někdo vymyslel systém toho, že budeme žít všichni v jednom státě, budeme si říkat, že jsme jedna národnost a budeme volit a já nevím, co všechno vás ještě čeká. Ale všechno jsou to jenom jako systémy, aby to líp fungovalo, oni to s náma vůbec nemyslí špatně, stejně jako s náma náš pocit nemyslí nic špatně. On jenom chce, aby jsme dobře fungovali a jakoby... Že tomu přestanou zbudí nás z toho, co děláme a řekne halo, jako, teď je ti blbě, asi děláš něco blbě, jako, nebo na ně moc třeba přemýšlíš. Vám tady Kačenka ukazovala, ten jak stem, jezdí to autíčko. Taky to nemyslí jako špatně, nebo ten, kdo ho vymyslel. Řekne, prostě jenom chtěl, aby jsme to dobře, jako, aby jsme dobře fungovali. Měli jsme tam nějaký signály, ale jako ve chvíli, kdy... My si myslím, my musíme, nebo že jsme jako součástí něčeho, co nerozumíme, tak je to pak pro nás matoucí, ne? Jo. Nebo jako, je to v pohodě? Já nevím, já to nechci předjímat. Tak nemáte. Řekla jsem to asi složitě, že jo? Nebo občas se mi to stává, když to musí zarazit. A nebo dítě nemáte. Důležité je vědět, že když potřebuju, tak, když je chvíli nemám, tak můžu ten tak systém využít. Třeba, můžu si udělat řidičák, můžu si udělat vysokou školu, můžu jít na olympiádu. Ne, a jako... Ale a není to jako nutnost. To neznamená, já že já musím. Nemám, já ho... Je dobrý vidět, že jsou to jenom očekávání, které zapadají do nějaké skupiny názorů. Ale to neznamená, že my to musíme dělat, nebo že toho musíme být jako vevnitř součástí. My se na to můžeme jenom dívat a říct, jo, to se mi líbí, do toho jdu, nebo to se mi nelíbí. Jo. Se mi to bude líbit, tak máme tě, tak já mám robota už. Ty taky asi nebudeš potřebovat řidičák, když budeš sedět tamhle někde na půlničce, máme kolik. Že jo? Ale až budeš se potřebovat svýst do Prahy, tak by to řidičák chtěl, no, tak asi si ho pak třeba uděláš, že jo? Ale možná, že pojedeš na Černo, jsi krásná, a jdem se kouknout na ty roboty, jaký kluci postavili.
Ty jsi postavil tak sám, fajn. Úplně. Ty jo, hezky. Já už jsem někdy stavěl. Když bychom se viděli znova, tak s jakýmkoliv dospělým, s kýmkoliv, když vám to nedává smysl, tak abyste to stavěli spolu, to nedává smysl. Na to má hele, a domlouvali jste se, jak kdo tam dal jako kostičku, nebo... Tak prostě řeknete, hele, jako, mi to nedává smysl. Mě to jako běželo, jo. My jsme takhle kostičku, takže jo, takhle na pokud, jsme tam dávali nějaký kostičky, různě, to... A věděli jste, jak to má být? Ne. My jsme nevěděli, co z toho vzniklo. Nějaký profík. Super. Hele, co to znamená? Jako, že by... Dávno známe. Vy se už dávno znáte. My všichni se dávno známe. My jsme ze školy. Jste kámoši ze školy? Ze školy. Ty jo, hele, ale musím říct, že teda na to, že jste se nedomlouvali a že jste nevěděli, jak to bude. Já to dělám normálně tak, že když nějakou kostku popadnu do ruky, tak někam dám. Aha. A tu další? A když někam dáš tu kostku, co se stane? Tak z toho vzniká něco jiného. A pak jste mi právě další a další věci. A věci, co jsem stavila předtím, tak můžu postavit znova. Že si tako vždycky vytvoříš něco novýho. Ne, to nedělaj. To nedělaj. To je krásný. Ty jsou úžasný. Hala. To je obráněná. To je obráněná. Hala, a co tě baví? Co tě baví víc, jako když víš, co jdeš jakoby stavět? Máš ten plán? A nebo to tvoříš a děláš vždycky po každý z toho vznikne něco novýho? A ty vlastně nevíš a děláš to tak, jak ti to přijde. Jak kdy se stavím jen tak? Někdy se stavíš jen tak? A někdy? A mamá pak bude mít máme na kubánky. A tady ti nejdou vidět. To je jako mám i na noha. To je jako rád stavím jako, aby každá strana byla stejná. Jo, aby to bylo. Já mám nápad. Tak můžeme ještě rozebrat nějakou jinou stavu. A když tohle to odpadá, tak bychom to tady to jako... Hele, ono i tohle trochu vypadá jako takový jako by oči, tohle jako, že má třeba něco na hlavě. Každý to může vidět jinak. Já tam třeba vidím... Počkej. Co kdyby to byl takovej ten, víš, jak jsou takový ty nabušený, co nemají vlastně ani krka, hned mají ty ruce a ramena, takový jako Hulk nebo něco takový, mě to... Hele, ruce, teda, oči. Oči. Jsem trošku... Nádherný. Jdeš jim pomoct. Jdeš to vylepšit. Super. Ale krásný věci jste postavili. Tohle je pás. Já myslím, že bychom to mohli. Cože? Chceš mluvit teď konfílek? Já vůbec nevím, co mám říkat. Ještě, že tam nebylo dítě. Někomu to spadlo. To nemusíš kontrolovat, to se zvládne sama. Mně se líbí, jak teď, já nevím, jak se jmenuje, ten ty byly pošli. Říkali, já mám nápad. A ještě to jako by lepší, víš, jako že by to jsou tak spontánní. Tak holky taky udělali robota, jo? Jo, jsem vyšší. Ale my potřebujeme růst. Tak jo, jsem vyšší.
ruce. Tak teď nám tady něco spadlo, tak my vám dáme ruce. Mohla byste jenom podat. No, a to máte, já jsem udělala tělo a nohy, já tělo a nohy, já jsem někdo spadla. Děti, já úplně teďkom zírám, protože jsem zjistila, že jste naprosto dokonalí. Absolutně nemáte žádnou chybu. Já jsem zjistila. Ne, počkej. Tak jsi sám dokonalý. Krásný. A ten má normálně krásný, i ramena velký. Ten je skvělý. My jsme s Janou úplně nadšený, jak jdete do všeho. S takovým nadšením. To je super, jako vyzkoušejte si to, když to spadne, není to chyba, je to zkušenost, jo? Jak jste všichni absolutně dokonalí v tom, co děláte, vy? Úplně. Jaký krásné věci vznikají. A jak je úplně jedno, jestli jsme velký nebo malý, vy? Tak my vás teďko necháme ještě hrát. Děkujeme, že jste s náma byli. Nezapomeňte na to, že se řídíme čím? Výborně. Tím taky. Tak, aby nám bylo dobře, tak pocitem. Nic neskoumáme. A že jsme co? Skvělý. Lidi? Lidi. A že jsme v pořádku, že jsme dokonalí. Že jsme skvělí. Počkej, ještě něco. To nemůže zvat. Dobrý, Maxi. Kolky jsou dobrý, ale nakonec jako to největší dílo. Ta ruka mě, že to musí do muzea. Ano. Do národního. Já nevím, jak udělej mu kávu. Děkujeme vám, maminkám, případně pokud jste tu tatínkové, ale zatím vidím jenom ty tatínky od nás, že jste s náma byli. My se snažíme dětem ukázat, kde je naše podstata. A to je vždycky v tom, že všechno to, co vidíme, veškerá naše realita je tvořena naším myšlením. My prostě nemáme nic jiného, než to, co se nám děje v hlavě. A protože ten mozek jako to neví, nebo nám neví, jak nám to má říct, tak nám posílá pocity. A my, když se bavíme s dětma o tom, že když se cítí špatně, tak je to v pořádku, protože pravděpodobně se jim něco špatného děje v hlavě, tak je necháváme u toho, co je jim přirozený. Často se nám stává, že dětem říkáme, nepláč, nebo necít se špatně. A teď jo, to se přece nestalo. Takhle jsme naučený a je to v pořádku, ale když ty děti budeme nechávat víc v tom, že jejich pocit je jako ospravedlněný, že má svý místo, tak oni ho později přestanou vyhodnocovat jako blbej. Jo? Budou si s ním vědět rady, prostě budou vědět, že ten pocit tam je a že zase odejde a nebudou se sami sebe vyhodnocovat špatně, protože si řeknou, no jo, já se cítím blbě, ale abych neměla, že jo?
že to slyším, jako že bych se neměla cítit blbě. A pak vznikají problémy jako v tom teenagerském věku, kdy vlastně ty děti se začnou posuzovat a vzniká nám prostě strašně moc problémů v tom adolescentním věku, kdy prostě děti vůbec neví, co si sebou počat. Takže ta naše iniciativa míří do škol, kde bychom chtěli opravdu pracovat s dětma při výuce ke zdraví. Někdy jsou to jako různý názvy, které jsou víceméně nějaká občanská nauka, výuka. A chtěli bychom je prostě učit jenom to, že jsou perfektně vymyšlený tak, jak jsou. Protože to naše tělo nám řekne, že se necítíme dobře, tak aby se necítíme dobře, nemáme dobrý myšlení v tu chvíli, nebo ty naše myšlenky jsou třeba plný obav. A bylo by divný, kdybychom se báli, ale cítili se dobře. Prostě to tak je. A naopak, když se cítíme dobře, tak samozřejmě přemýšlíme o něčem skvělým. Takže když byste se tady o tom chtěli dozvědět víc, jste určitě vítaný na našich otevřených webinářích. Jsou tam vítaný i děti. Někteří z vás už tam děti berete. Ono se jim toho dobře usíná. Občas tam asi uvidíte i moje děti. Ty se toho strašně rádi zúčastní. A my doufáme, že díky tomu, že jste nám dovolili tady to natočit, budeme moct ukazovat ve školách, že rozprava s dětma o tom, kde se jejich myšlení bere, kde se jejich pocity berou, nemusí být nějak jako těžká. Ty děti to strašně rychle chápou, to, že tady nebyla žádná akce, to je normální. Pro ně je to jako pro ty menší, je to o hodně normálnější než pro ty větší. A my doufáme, že díky tomu, že budeme moct pracovat s dětma už toho malého věku, tak pak budeme mít míň závažných rozprav s těma staršíma. Protože v České republice se opravdu množí případy sebepoškozování, depresivních stavů, příjmu potravy, problémů s příjmem potravy a různých dalších prostě sebedestručních nějakých obranných mechanismů, kdy ty děti vůbec neví, co si s sebou mají počít. Přesně má nikdo tady o tom nemluví. Jo, můžu. Já bych k tomu chtěla říct, že to, kam taky jako míříme, je k vám, k rodičům. A víme, jak to v tom školství a v tom systému funguje, že prostě i ty pedagogové se těžko k těm rodičům dostanou na tu úroveň, aby se tam mohli bavit o těch dětech tak, jak to je, ale že vy rodiče vlastně, my všichni můžeme začít tím, že přestaneme znevažovat tu pravdivost toho, jak se ty děti cítí. Že třeba já u sebe jsem si toho moc krát všimla, že mám kolikrát tendenci nesouhlasit s tím, že to dítě se cítí nějak, protože já to vidím jinak. Jo? A třeba pro mě to byl první krok, tohleto uvědomění si. Že Ježíš, jak já. A já jsem se s tím setkala hodně ve školách, že třeba mě učitelka vyprávěla, že není možný, aby moje dítě se nějak cítilo. A tam mi to došlo jako mnohonásobně, když jsem se uvědomila, že se na ty děti díváme jenom skrze tu naši optiku, že je vidíme, že by mohly být třeba lepší nebo jakýkoliv jiný, jak bychom si přáli. Ale že co nejlepší pro ně můžeme udělat, je nechat je být takový, jaký jsou. A vždycky jim říkat pravdu. A jenom jim ukazovat nebo naznačit, tak když my jsme v tom, že víme, jak to je, tak ty děti to nacítěj, prostě vezmou to úplně jako přirozený zdroj toho, jak ty věci jsou. A tohle to je něco, proč vzniknul projekt Šťastná škola, proč bychom chtěli se o tom bavit na každé škole v naší zemi. Tak budeme moc rádi, když nás podpoříte, když se zúčastníte, když nám pomůžete to šířit, když vy sami začnete u sebe. Nebo i takové.
a u svých dětí, protože jiná cesta si myslím, že vůbec neexistuje. Zatím ji nevidím. Ale my určitě uděláme všechno pro to, aby naše děti byly šťastný. Aby vy jste byli šťastný. A děkujeme, že jste přišli. Děkujeme, moc si toho vážíme. Děkujeme.